Tak a máme tady jeden... Z headlineů, o kterých jsme mluvili na úvod. Marián Jakubík, diskutovaná osobnost slovenské, ale vůbec československé scény. Vrátíme se k tomu proč. A proti němu Jaroslav Jukebox Pokorný, který prodlužuje svoji sérii vítězných zápasů v poslední době a teď nastupuje proti Jakubíkovi. Ten ve svých 20 letech už vystřídal 4 různé váhy. Naposledy šel 77 s Robou Pukačem o titul, prohrál, teď tedy o 11 kg níže s Jaroslavem Pokorný, který se ze 70 kg naopak ve svých 29 letech pomaličku propracoval k té 66. Velmi rád by tam, jak bylo na úvodu zmíněno, ohrožoval titulový zápas. Je to tak? K tomu potřebuje vyhrát s Jakubíkem. Tak. Samozřejmě, ty jsi už to tady zmiňoval, Maroš udělal obrovský skok, kdy přešel z veltru do featherweight, to znamená, tam je opravdu 11 kilo rozdíl na váze, tudíž opravdu nikdo nemohl, nevěděli jsme víceméně, co nás čeká, vzhledem k tomu, že vlastně ty už si tady zmiňoval i ten jeho titulák, který byl sice neúspěšný, nicméně vydržel s Robem Pukačem až do 4. kola, což samo o sobě má vypovídací hodnotu obrovskou, co se týče jeho srdce a schopnosti se připravit na zápas. No a teď vidíme, jak si Pokorný připravuje pozice pro ty jednotlivé údery a jak dobře pracuje hned v úvodu, dobře rukama. Vidíš, že tam má tu pozici toho Maroše neustále pod kontrolou. Od Maroše jsme očekávali, že mu bude vyhovovat práce na zemi, ale jenom za předpokladu, že bude mít prostor dělat. A tomu tady Jarek teďka naprosto nekompromisně bere. Vidí, že ho k ničemu nepouští. Bylo to hodně o hlavě. Jarek udělal na svý psychický formě obrovský kus práce. Wow, dvě tvrdé kladiva. Krátce tam vysvobodil ruku a teď zápětí znovu z druhé strany, z levé. A ještě si tam snaží zakročit, no, jako bych si ho vlastně chytil, což tady nebylo úplně rozumné v tuhletu chvíli, protože znemožnil té své pravé, aby bránila hlavu, když se tam o tu levou ruku nohu Pokorného snaží protočit. Tak místo toho inkasoval poměrně doskrát. A vidíte, že už je tam troška krve z pravé líce Jakubíka. A dvě kladívka, promiň. A v tomhle momentě už si Jarek věřil. Už tam, nebo respektive vidíte, že tam cítí krev. Doslova do písmene. A poslouchá jako hodinky. Jakubík má hezkou bilanci, 7 vítězství, 1 porážka mezi profesionály, pak má nějaké 3-4 zápasy mezi amatéry, ale přiznám se, že přeci jenom na ty velké kluky zatím nenarážel moc a teď určitě Pukač, určitě Pokorný, to jsou zatím největší jména jeho kariéry a je otázka jeho managementu, jak s ním bude dále nakládat. Nicméně s Pokorným zatím není ztraceno, byť tedy dostává slušnou masáž v prvním kole. A další tvrdé údery, jak si říkal, Jarek cítí krev a už přemýšlí, tak, co pustí do jukeboxu. Na oslavu, ale v MMA nikdy nevíte. Vidíš, že tam naprosto perfektně pracuje, nevymýšlí, jak se říká, žádný hlouposti. Tak mě to nevychlo napadlo, tenhle ten termín, původně jsem chtěl říct něco jiného, ale prostě hlídá si tam tu pozici a naděluje úplně profesorsky. Tak tohle je ta Tlusťochová škola. Určitě tady je velká změna, že tam zkrátka vidí okýnka, které dříve třeba tolik nevyužíval a spíš se soustředil na to, co na té zemi udělat za techniku, řekněme, páku nebo škrcení a ne tolik boxovat. I tam je určitě velká změna, protože těch úderů je kolik? 50-100 za to první kolo, možná víc? No tak mě zajímají spíš ty trefený, ale i těch je tam opravdu víc než dost. Teďka jsme tam viděli zase nádherný loket.
No a Jakubík mi přijde hodně pomalý v té 66 v tuhle tu chvíli oproti Pokornému. Tak zatím jsem tam neviděl moment, kdy by tam Jarka nějakým způsobem ohrozil. Ne, je na té zemi strašně, nedokáže se sebe vůbec Pokorného ano. dostat. A ty lokty z té pravý ruky, ty tam teda neustále padají. Tak a ani nemá, ani vidím tam, že ten Mára ani nemá žádnou velkou chuť jako něco vymýšlet. Je to pravda, je trošičku hraček zbavený, Marián Jakubík. Tady je ten rychlý poraz a pak uvidíme festival různých úderů, různých variací, kdy Jakubík zkrátka vůbec nebyl schopný nic vymyslet. Tak jsme zvědaví, ale přežil to do druhého kola, to je pro něj teď ta nejdůležitější zpráva. No a uvidíme, jestli chlapci nějak změnili taktiku s Fajčimu Bánovce, nebo co budou chtít s jukeboxem vymyslet. Tak je fakt, že o tom srdci jsme nikdy nepochybovali, to už nám Maroš dávno ukázal, že ho má, teďka hezky. Teď to vypadá, že by se mu mohlo i povíst. Teď už ne, teďka zbytečně tam spadnul na záda. Zkouší to ještě urvat silou, ale tohle si asi přesně. Pokorný jen tak už nenechá líbit. Tak trošku panika ve výkonu Mariana Jakubíka, protože tohle byla velká chyba. A pozor, nasazená gilotína. A ještě si tam na podruhé lépe šel. Krásně si přehmátnul. Mm. A je konec. A je to tady. Nádherně si to, jak říkáš, přehmátnul. Jukebox, no a může slavit se svým obecenstvem, které ho má velmi rádo a tady se na to podívejme. Na poprvé to nebylo ono. A tohle už je ta závěrečná fáze. Toto utkání vítězí pod tady je to. Druhého kola gilotínou Jukebox! Takže velmi důležité vítězství pro Pokorného, no a uvidíme, jestli mu GCF nabídne už v dalším utkání. Tak máme ho slíbený. Ano, ho slíbený. Takže, no, jistě, takže jistě. Je to tak. Tak tohle to bylo ten bombonek slíbený, ano.